Ahojte, vraciame sa zase do podhradia vo Vizime, kde sa zaklináč nachádza v miestnej krčme. Schyluje sa k noci, teda smieva sa, hej, a nás by strašne zaujímalo, že čo ďalej so sebou. To bude určite celkom zaujímavé pořízení. V podstate teraz máme niekoľko úloh, dosť veľa, ktoré by sme si mohli v celku ľahko zopakovať. Máme zapáliť sviečky. Máme zapáliť sviečky v miestnych kaplnkách. Máme ešte nejaké ďalšie joby pre troch miestnych týpkov, z ktorých minimálne jeden z tých jobov bude určite prebiehať v noci pri jazere. Na severnom pobreží, takže môžeme ísť na to. Wow, celkom grafické stmievanie, toto je ten týpek, ten notorik, tuším. Bylinkár, toho asi nebudeme veľmi potrebovať. Aspoň zatiaľ. Trpaslíka asi tiež nie. Toto je krásne, že tie nočné farby. Úžasné. Poďme si dáme také opačné koliečko, než sme si dali ráno alebo vodne. Bude to teda aj troška grindingu. Ten súmrak je krásne farebný. Úžasné. Zoberte si, že toto je 10-11 rokov stará hra. No, on ten lastovičník sa môže hodiť, že áno. Zatiaľ ešte nie je noc, takže by som povedal, že toto si moc nepomôžeme. Z pohľadu tretej osoby, takto vyzerajú tie kaplnky. Tie modely sú krásne. No ale Mohli by sme ísť na tých utopencov zatiaľ, či nie? Alebo by sme sa mohli ísť pozrieť ešte niekam k čarodejnici? Ona tam má toho Alvina a ja som vlastne slúbil Shani, že to pôjdem čeknúť. Ja neviem, už som ho tam videl? Co chceš? Môžu sa ťa na niečo zeptat. Jen se ptej. Vidím, že sa o Alvina staráš. Myslíš, že bych opustila sirotka? A kromě toho má talent. Co tím myslíš?
Má takovou moc, že ji skoro nezvládá. Dala jsem mu na noc nějaké bylinky, takže prozatím spí dobře. Máš charakter. Jen málo kdo by dobrovolně živil další hladový krk. Blíží se zima a když budu mít hlad, dám si ho k večeři. Vtipná. Ti zdejší vidláci si to určitě myslí, mají mě za stvůru. Asi stvůra? Každý z nás má v sobě stvůru. Můžu se tě na něco zeptat? Jen se ptej. Aha. Zbohem. Alvin, čo? Jsi vážně statečný. Tak zatiaľ nič, evidentne. Je stále, ako by som to nazval, večernejší večer. Dejte mi trpělivost. No to je kto? Král Foltest zase zvednul cla. To nevěstí nic dobrého. Nuž. Jednu vec, čo reálne budeme potrebovať, bude mačka, teda lektvár na, nazvíme to, nočné videnie. A už sú tu. No, to je dosť zlé. Čo? Čo sa tam zjavilo za... Takže už je vlastne tma, tak môžem začať sviečky zasvecovať. Slíbil jsem velebnému pánovi. Aha, tak ještě není dost tma. No, ještě pár bodů mi chýba. Dobře, pojďme se pozrieť směrem ku krypte teda. Neznáma bylina, to se mi vůbec nepáčí, že neznáma bylina. Ale hen tam je místo moci. Miesto moci je fajn. Môžem sa nadopovať. Ňa. V každom prípade ten sumrak je krásny, to na to, že aký je to starý engine, čemericu tu ani nemáme, mohli by sme ešte trošku nazbierať, ono pri tom zbere možno aj ešte natrafíme na niečo. Známa bylina, no dobre. Musíme jasne oleveliť, aby sme získali prehľad o ďalších bylinkách. Toto je perfektné. Ďakujem, že za chvíľu sa po mne vyrúti ďalší premotivovaný vlčko. Slíbil jsem velebnému pánovi, že tady na noc zapálím oheň. No to jsme teda slúbili, ale nejako jsme si nepredstavovali, že... O,
Oho. A už je fakt noc podľa všetkého. Áno, super. No a ideme na tých utopenčekov. Tieto domy by som ešte mal prejsť niekedy zase vodne. Prokletí elfové, veverky zase útočí na karavany ako za války. No a toto... Toto tu sú tie balíky, čo mám postrážiť pred utopencami. Čemerica. To je pekné, to by sme si mohli dať. Stále neindikuje príšery. Asi ešte málo tma. Sajemneme si. Většinu ne... Všude takový smrad. No, títo nás tiež nepustia. Ale mohol by som aspoň skúsiť tu na... som zachytil správne nejakú povesť. Tu by mal byť nejaký otvorák. Aha. No to budem musieť ešte preskúmať.
Veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé. Král Foltes zase zvednul clá. To nevěstí nic dobrého. Čo teda? By som tak povedal, že až priveľa obetí. Strácim čas. No, tak sa napapkáme. Niečoho takého. Stredne únosného. To sú veľké obete vlastne pre tú dedinu, by som tak povedal. I když kam bych spiechal. Napriek tomu, že mne to tak trochu vyhovuje. Jedna vec, čo je na zaklinačovi celkom fajn, je management inventára. Dá sa povedať, že neráta sa hmotnosť, iba sloty. Páči aj ten management, že v krčme si uložím a v ľubovoľnej inej vyberiem. Takže nemusím robiť také šialené výpravy zamerané na prenesenie kontrabandu, ako som musel robiť vo Fallout-e. Mala byť ďalšia potvora.
Áno. Super, takže zase si to sejvneme. A ešte tu boli nejaké pozostatky? Áno? Áno. To je pekné. No a ešte jedna takáto vec by mala. Ešte jedna taká. Aha. Super. No, pomaly a isto by sme zase mali ísť ďalej. No a teraz to sme síce splnili, ale moc to nepomohlo. A keďže som olevelil, asi by som si mal ísť schrupnúť tu na kolegovi. Paráda, takže najviac sa samozrejme teraz oplatí do nejakých bojových štýlov dávať. Čo najviac zvýšiť zranenie. Skupinových. Aha, zase. Aha.
No, chudák kupec, tak ten samozrejme skončil. Môžeme si to zase uložiť. Měl bych si pospíšit. No, to by si mal. Slečna Vesna má neznamenost. Buď trochu drsný. Ty jsi nějak divoká. No, chlapci, myslím, že sa do toho vložím. Vesnu som balil ja. Toho budeš litovať. Pomoc! Zaklínači! Jdej do hajzlu, tady nejsou žádné potvory. Na souboj se zaklínačem nemáš koule, co? Drž ho, děvko, já ti ukážu, jak vypadají pořádný koule. Že ty o ně brzo přijdeš. Tady pokračujeme. Už se nemůžu dočkat. Máte to, chlapci, za sebou. Pomůžeš mi? Musím se dostat ozbrojná. Domů. Jasné. Samozřejmě. No, chlapcov trošku oberieme. Perfektné sú tie animované zbrane. Kde sú ešte nejaké zbytky niekoho? Moment, takto. Vesna zatiaľ, ako pozerám, má kompletné životy. Len aby jej to ešte vydržalo. Lebo tu bude veľký problém s tým, že... Samozrejme, cestou sa na nás budú vrhať bargesti a podobná chamrať. A čo je blbé? Tak špecificky pri tých kaplnkách zvyknutí psíčkovia pomerne značne radi oxidovať. Sú. Neboj sa, už to byť. Ale je to dosť, až by som povedal, že na nervy náročné. Ako je na tom? To je dosť dôležité. A má plnú zelenú. Tak to pekne uložím. Toto je dosť taká tricky záležitosť. Že keď má človek šťastie, dobre sa orientuje a vymákne havinkou včas, tak baba to prežije. Ale pokiaľ sa vrhnú rovno na ňu a nevyletím po nich včas, tak tam potom je problém. Ono je možno trošku výhoda aj tá, trošku výhoda aj tá, že
Přišli. Něco je ovládalo. Už tam skoro jsme. No, to ich teda... Ale je na tom celkom dobré, baba. Ale stále je to dosť zlé. Lebo stačí, aby sa na ňu vehli v nejakej moc zlej konfigurácii terénu a dajú ju dole. Oni ešte ľúbia útočiť tesne túto pred dedinou. Mal by som si ju počkať. Uvidíme se ještě. Bydlím s babičkou, nechtěla bych ji vyděsit. Co by jí mohlo vyděsit? Všecko, krom toho, kdybychom se spolu modlili. Ale znám jedno místo, jeden starý mlýn. No. Odlehlý a tichý. Přesně tak, ale lidé říkají, že tam straší. Duchové se neodváží rušit zaklínače. A ostatní se taky budou držet dál. Dobře. Setkáme se tam zítra po setmění. Ty přines víno. Dobře, takže na další den po setmění. Aha. Zas to jeden chalan nedal. I am sorry, boys. To som naozaj nemyslel až takto. Teraz by som možno mal predsa len ísť ešte raz na ten breh k mlynu, lebo už je tak po polnoci. To je čo toto? To je zaujímavé, že okolo tej fary sa furt kotia. A my mali byť dokonale chránení, pokiaľ by ten miestny kult fungoval. Ne, to je neodpustiteľné. No poďme na tých utopencov teda. Oni by mali byť... ...nať tu niekde. Ale čo je zvláštne, tak... Tak amulet sa stále netentuje. Možno tu nie som v správnom čase, kto vie. A ešte teda utopenci toho druhého týpka. Čo je toto? Aha, múr, fuj. Mňa až zimomrialky išli po chrbte. No, nepamätám si to úplne dokonale, samozrejme za ten rok, čo som to fakticky nehral. Hm.
Čo je zvláštne, tak amulet mi stále neindikuje otvory. Ale aha, už áno, už sa trepe amuletík. Zbierajme si. A ja môj handela. A ešte tam je jeden. Tá pirueta. Či premet. Áno. Elf. Kedmel Hathkaran. Buď zdrav. Nuanduane esse varten. Nás nezastrašíš, zaklínači. Kde je Harrenbrok? Slíbil nám nějakou havekářskou specialitu. Klid. Harren se o tobě nezmínil. Pronásledoval jsem utopence. Vartleknánen, ty nejsi Ein Seidhe, ale nejsi ani žádný špinavý Doan. Nejsi náš nepřítel, takže nám vydej své zbraně a můžeš odejít v míru. Zboží patří Harrenovi, je mi líto, Ein Seidhe, ale nesahej na ty bedny. Poslouchej pozorně, Vaktern. Náš oddíl čítá 20 elfů. Naše bratry sužuje nákaza a hlad. V těchto bednách je jídlo, léky a zbraně. My je potřebujeme, ale nemůžeme se u vizimských hradeb ukazovat každý den. Chápu, kam míříš. No, my nemáme na výběr, ale ty ano. Pokiaľ viem, tak on s nimi obchoduje. Toto je veľmi špecifický bod. Keď ich pozabíjate, tak môžete dokončiť jeden quest, ktorý vám Harrenbrok dá. Keď ich nepozabíjate, ako ja som skôr tak akože s nimi. Takže pre tento beh hry... Tak si to zboží vem. Nejsme žádní zločinci. Zaplatíme. Máme zlato, kožešiny a byliny. Zajímá mě jen zlato. Tady ho máš. Utopenci už tě nebudou obtěžovat. Vafail Vaktern. Zbohem. Tak.
Ono je to bez tak, že ten chlapík proste s nimi obchoduje. Teraz by som ešte veľmi rýchlo mal ísť k Odovi. Ak to vôbec ešte dnes stihnem, ak to nestihnem, no to bude trošku zložitejšie. Ajaj. To bola dlhá noc toto. No, s Odom je to zložité. Najlepšie bude si to tu nauložiť, lebo už je vlastne koniec noci a nie je isté, či to vlastne stihneme. Krucinál. Čo je? Ahoj, Havino. Poďme na to. Odo je inak dobrá násoska. Podle toho, jak je zakrvácená a posekaná, patřila tahle zbroj bojovníkovi. Jenže tenhle tlustok určitě držel častěji korbel než meč. No áno. No Odo, kde si? Má tam ešte nejakú skrýš, má. Kdo tam? Jsem zaklínač. Zabývám se hubením potvor. Proč lezeš ze zbraní do mýho domu? Nemám nic, co bys mi mohl ukrást. Uklidni se, neublížím ti. Chci se jen na něco zeptat. Nic nevím a s cizími se nebavím. Jsem Geralt. Teď už mě znáš. Tak se mnou napij, pane Gervante. Rozumíš? Kdo nepije, špehuje. A já špiony nerad. Napijem se. Zapomněl jsem na nejdůležitější. U velebníčka jsi byl? Samozřejmě. Bo on nám říkal, že cizí třeba ověřit. Prsten věčného ohně. To bude od velebníčka. Ty jsi voják. Ne, co je ti potom? Všiml jsem si té zbroje. Ta
Ta byla mého bráchy. Bojoval pod Brennou a v pár dalších bitvách. Nemám rád vojáky. Kromě bráchy, samo sebou. Neboj se, já nejsem voják. No mluv! Nejsou tu v okolí nějaké příšery. Občas je v noci slyšet od vesnice jakot hrozivý, až toho mlíko kysne. Ještě něco nezvyklého? Jednou byla mlha tak hustá, že jsem zabloudil k baráku čarodějnice a viděl jsem, jaký tam do okna čučí bestie veliká jakási. Řekni mi víc. A kdo by tam zůstával, pane, co? Nejsem zaklínač. Ve strachu jsem se rychle vrátil. Málem jsem si hnáty polámal, ale bylo to velké jako kobila. A dýmalo to a jiskřilo, jako by to pec byla a ne potvora. Měj se. Prsten věčného ohně. To bude od velebníčka. Posílá mě velebný pán. Jak můžu pomoct? Velebný pán na nás vždycky myslí. Už se ke mně doneslo, co chceš. Mám problém na zahradě. Nejsem zahradník. Nech mě domluvit, pane Gervante. Před časem mi v zahradě vyrostly takový podivný kytiska. Jsou živí. Nevšímal jsem si jich, když byli malí, bo celkem užiteční byli. Mouchy a další hmyzáctvo požírali. A v čem je teda problém? Teď jsou obrovitánský. Velký jak člověk s velkýma větvema. Naštěstí jsou za dne zahrabaný pod zemí, ale i tak se bojím k ním chodit. Uvidím, co s tím půjde udělat. Za 120 orénů. Zaplatím ti 50 orénů a na to se napijeme. Sto dvacet a ani o orén méně. Dva plevely za 70 orénů. To je i tak zlodějna. Říkám 120. Z něčeho žít musím, z něčeho pít musím. 80 a to je moje poslední slovo. Výrazně chlásce. Hrozné svinstvo. Dobrá, 100 orénů. Dohodnu to. Ještě do druhý nohy. No čo? Jíháme? To je další deň. Tak to nie je toto. Já jsem vedel, prečo jsem to uložil. Takže na toto sa teraz vykašleme, lebo by sme prišli o rande s Vesnou. A na toto máme teda vždy čas. Dobre, tak nič. Teda ísť pozrieť tých gúlov. A tí budú podľa mňa celkom zaujímaví. To ráno vyzerá perfektne, keď sa človek nad tým zamyslí. Čo, kde? Thank you.
Mám noktovízor takzvaný. Teda... Obávam sa, že ani veľmi nie. Takže najlepšie asi urobím. Nebolo tu niekde miesto moci? Keď si niečo také namiešam, že mačička. Zaujímavé je, že nejaký, že niečo mi tam nejaké ingrediencie chýbajú. No dobre. Tak si pomeditujeme. To je ono. Aha. Už je ráno. Perfektné. To prší a je svetlo. No dobré. Takže zatiaľ si dáme prestávku technickú. A po krátkej pauzičke samozrejme pokračujeme. To quicksave-om. Lebo toto je trošku náročnejší matroš. Perfektne to tam vyzerá. Kohuli muselo přivádat tělo té dívky, aj. Kterou nejspíš zabilo to, co je v téhle láhvi. Zjavný problém. Tak samozrejme, lektvár na to uvarený, kde ho mám? Tu. Aha ho. No poď cíbiť. No, tak poďme najprv prehľadať babu. A ona má ešte aj... ...plaštičku, tu vezmem. Aha. Takže to nevyzerá, že ju dostali tí potvoráci. To vyzerá, že niečo vypila. Už. Takto. No. Som si možno mal dať aj lastovičku, ktorých mám nasyslených, myslím, celkom dosť. Uh,
No kde? Tu. Tak. No výborne. By som to ešte mohol dokončiť. Neviem, či toto nebol príliš veľký optimizmus. Ale máme tu miesto moci. Aha, tam je za tým nejaký gúl. A toto vyzerá, že tu je ten kameň sily, či kruh. Dobre, skúsme toto znamením. Vinčen? Čo už? Tohoto mám veľmi zlý pocit. Skúsim ich sem vyťahnuť po jednom. Bo s jedným sa bojuje v celku v pohodičke. Aha, myšičky, to je perfektné. Asi dostaneme nejakou chodbičkou alebo čím. Nie to pieriky. A? V každom prípade vylákať ich bol dobrý nápad. Poď. Dobre, to sa oplatilo. Tam vzadu stále nejaký gúl svieti. No. Možno bude vhodné sa sem ešte vrátiť. Telo, kruh vnútorného ohňa. Najprv asi kruh. Oh. Dobre, super. Aha, a tu je teda nejaká tá mŕtvolka, či čo? Tiež má toho dosť chalan. Takže v podstate mám vybaveného Mikula. Ale aj Kalxina.
No, môžeme sa pohytuáliť trošku. Takže mačička bude ešte fungovať nejakú tú hodinu. To sa dá využiť. To sa dá využiť. Tá jaskyňa, kde má byť ten kamarát toho kupca. Tá by mala viesť pod Vizínske hradby. No, tomuto týpkovi by som nešiel ešte nič hlásiť. Funkčnú mačku musíme využiť jednoznačne. Potom môžeme hlásiť, že sme posplňali joby. Hen tam je tá jaskyňa, jak ju pekne vidieť, to je úžasné. Aj chlapci. Musím. Dál nesmíš. Jestli máš glejt, jdi za Mikulem. Mikul pouští dovnitř mnichy a lidi s glejtem. No dobře. Za tohle bych zasloužil vyšší žol. Ja by som to asi... Uha, lepka, ať to nevyzerá dobre. Cokoliv, rozhodne to nebude přátelské. Hej, hej, zjavne to tak vyzerá. Takže máme v sebe lastovičku, mačku. Dobre. Ďalšia kostra. No, čo tu máme? Zatiaľ nevidím nič. Ouč. To je ten Echinox. Až také zlé. Sa dá tušiť, že čo asi bude u toho Oda strašiť.
aj. Není zlé. Na podiv to ide nejako ľahšie ako mám v pamäti. Aj, aj. Tak musím užiť lastovičku. Ďalšiu. To je presne to. Teda opatrnejšie tou jaskinkou, aby sme sa nejako príliš neexponovali viacerým naraz. Napodil dosť silný protivník. A jedna z vecí teda, čo sa dá odporučiť, je samozrejme šláhnuť si lastovičku včas. A mať vždy nejakú lastovičku aj k dispozícii. Spôsobuje také červené záblesky pred očami. Ako si asi teraz trochu všimnete. No. Takže toto bolo v podstate, že bez stráty desítky. Tie červené záblesky, to je hrozné. No a teraz budú tí dvaja vtáci. Obávam sa. Paralizujúci účinok. Docela. Aha, to čo je? To je tuším ten jeho kamarát. Vyzerá to tak, no. Toho Leverdina. Ja
docela nepríjemní protivníci, títo echinopsy. Je to celkom super, lebo všetky tieto potvory sú samozrejme aj cenné ingrediencie. Úžasné. A k tomuto hovorím pičasie. Ono by som si asi zase mohol trošku pomeditovať. Mi blíka pred očami. Ve vizimě zůstává jediná trpasličí vaka. Uj, ale teda toto je iné počasie. Nenech se zabít, bělovlasí. Nemáš trochu chlastu? Mám. To byl hodně hloupý vtip. Nemáš trochu chlastu? Všichni mokří. To byl hodně hloupý vtip. Nemáš trochu chlastu? No, to jsem zvědavý, čo chalan chce. Joličku. Co je to za blbce? Co je to za blbce? Aha, tak sorry, no. Prší. No, tak idem mu povedať, že jeho žižiny moc nepomohli. Toto je iný. Mluv rýchle. Zanesl jsem věčný oheň do kapliček. Lžeš! Před chvílí tu jedna žena lamentovala. Jejího muže bestie roztrhala. Říkal jsem ti, že to nebude fungovat. Kde je má odměna? Kletba musí být silnější, než jsem si myslel. To všechno kvůli té proradné ženštině vědmě Abigail. Vědma, ta by nám mohla říct víc. Chceš se zaplétat s tou bezbožnicí? Říkám ti, to ona na nás bestii a další neštěstí povolala. Bezbožnicou či bezplamenicou? Chci promluvit.
Musíme zjistit, kde se tady bestie vzala. Zjisti to a pak mi to přijď říct. Udělám to za 300 orénů. Naše ves je velmi chudá. Můžeme ti nabídnout 200 orénů. Do toho. Dobre. To je síce pekné, ale ešte by som rád vybavil toho... ...toho mŕtvoliačika môjho. Mluv rýchle! Jaj, utopenci, áno. Slyšel jsem, že církev věčného ohně platí za zabíjení utopenců. Ovšem, pokud to dokážeš prokázat. Mám hlavy utopenců, to snad stačí. Tady máš odměnu. Ať ti věčný oheň svítí na cestu. Výborně. Som si? Pomohol. Ešte. Mluv rýchle. Na ten Glade som sa ho pýtal? Chci vstoupit do města, ale potřebuji Glade. Víš o tom něco, velebný? Glade je pouze pro rytíře řádu. Ale jako kaplan věčného ohně jsem dostal jeden do úschovy. Dáš mi ho. Tobě, cizímu? Asi tě rozum opustil. No čo už. Mluv rýchle. Chtěl bych pochovat jednoho člověka v kryptě pod svatyní. Zapálil si věčný oheň. Jsem tvým dlužníkem. Jestli to chápu, tak domluveno. V podzemí najdeš rozpadající se sarkofág. Sarkofág? Můžeš ho pochovat v lese, pokud ti to nestačí. Tak asi ten sarkofág. No dobré. Tak, sarkofág. No čo, bude tu niečo pekné? Skrinka. A na to už nie som odkázaný. Čo je na oltári? Čo je ničo? Tak, to sa dá. No a poďme na ten sarkofág. Jasné. No tu si to savneme. Ak si pamätám správne, tu bude veľmi zaujímavý dialog s nejakým duchom a ten chcem trošku exploitovať. Na mě, bílý vlku. Samozřejmě. Ty a ta tvoje sebranka jste mě pronásledovali. A stále v tom pokračujem, i když pronásledování už není to pravé slovo. Proč? Jen dohlížím na vyplnění proroctví. Řekněme, že ti věřím. Jak se to proroctví týká? Zaujímavé. Proroctví je jako meč se dvěma břity. Ty stojíš na jednom, a ten druhý znamená... No, podľa knihy je smrť. Smrť. Budu tě sledovat a čekat, až uděláš chybu. To není všechno. Na jedné straně je smrť, ale i svobodná vůle. Najdu salamandru a naplním svůj osud. Budu čekat, vlku. A Endrian Va, Sauf Leo, Tuvle.
Vysmíváš se osudu, ale osud je jako dvoubřitý meč. Ty si na jednom ostří a to druhé znamená smrt. Ne, to my teď zemřeme. A kvůli tobě. Smrt tě pronásleduje na každém kroku, ale umírají jiní. Kvůli tobě. Zaujímavé. Možno bolo zaujímavé urobiť nejakú exploatáciu aj tých ostatných možností. Môžeme to skúsiť koniec koncov. Či to skončí rovnako, som zvedavý. No to môže mať aj nejakú cutscénu. Kto vie. Pamatuješ sa na mne, bílý vlku? Samozřejmě. Ty a ta tvoje sebranka jste mě pronásledovali. A stále v tom pokračujem, i když pronásledování už není to pravé slovo. Proč? Jen dohlížím na vyplnění proroctví. Řekněme, že ti věřím. Jak se to proroctví týká mě? Proroctví je jako meč se dvěma břity. Ty stojíš na jednom a ten druhý znamená... Skúsme tu najsprostejšiu odpoveď. Říkaj si, co chceš, nebo zmiz. Kdybych tě neznal, řekl bych, že se těmi silnými slovy jen snažíš zakrýt strach. Pořád půjdu ve tvých stopách. A Andrian Va, Saufleo, Tuvle. Zase Leo. Vysmíváš se osudu, ale osud je jako dvoubřitý meč. Ty si na jednom ostří a to druhé znamená smrt. Ne, to my teď zemřeme. A kvůli tobě. Smrt tě pronásleduje na každém kroku, ale umírají jiní. Kvůli tobě. Veľmi zle zahajuje ten súboj. Zase to isté. Dobre, ono to vyzerá, že všetky tie možnosti sú si akože rovnocenné. Že je to o niečom, že osud versus slobodná vôľa, ak som to správne pochopil. Povedzme, že trošku zvláštne. Viem, že oni boli trochu na osud. To zase ja nie som. Pamatuješ sa na mne, bílý vlku? Samozrejme. Ty a ta tvoje sebranka ste mne pronásledovali.
A stále v tom pokračujem, i když pro následování už není to pravé slovo. Proč? Jen dohlížím na vyplnění proroctví. Řekněme, že ti věřím. Jak se to proroctví týká mě? Proroctví je jako meč se dvěma břity. Ty stojíš na jednom a ten druhý znamená... Žádný osud neexistuje. Všechno je jen souhra náhod. Toto je také moje. Ty pochybuješ o osudu? Co pak nevěříš, že zaklínačskými zkouškami projde pouze dítě, kterému to určil osud? Dáš mi to, co už máš, ale co vůbec nečekáš. Není ti to povědomé. No to je... Ne. Pokud osud nemá žádnou moc, tak zopakuj, co jsem teď řekl. Toto je zaujímavé. Dokážu ti, že žádný osud není. Dám ti, co už mám, ale co nečekám. Budu tě sledovat, ale tvůj čas ještě nepřišel. Ještě se uvidíme. Zaujímavé. Já by som povedal, že najviac sa mi páči tá možnosť číslo 1, kde mu poviem správnu odpoveď. On predsa len ten meteorit je zaujímavý. Dobre, poďme na to teda tak. Pamatuješ se na mě, bílý vlku? Samozřejmě. Ty a ta tvoje sebranka jste mě pronásledovali. A stále v tom pokračujem, i když pronásledování už není to pravé slovo. Proč? Jen dohlížím na vyplnění proroctví. Řekněme, že ti věřím. Jak se to proroctví týká mě? Proroctví je jako meč se dvěma břity. Ty stojíš na jednom a ten druhý znamená... Smrt. Budu tě sledovat a čekat, až uděláš chybu. To není všechno. Na jedné straně je smrt, ale i svobodná vůle. Najdu salamandru a naplním svůj osud. Budu čekat, vlku. A Endrian va, Saufleo, Tuvle. Zaujímavé. Vysmíváš se osudu, ale osud je jako dvoubřitý meč. Ty jsi na jednom ostří a to druhé znamená smrt. Ne, to my teď zemřeme. A kvůli tobě. Smrt tě pronásleduje na každém kroku, ale umírají jiní. Kvůli tobě. Inak ako osobne by sa mi viac páčilo to spochybnenie osudu, ale chcem ten meteorit. Ďakujeme za účasť. Môžem ísť za Leverdinom, či ak sa to volal. Nikdyž.
Mluv rychle. Nemá. S Bohem. Nemá. A inak veľmi pekné modely, veľmi pekná, nazvime to, že architektúra. Naozaj prekrásna. V krušných dobách, kdy bratr proti bratru stane, strašlivá temnota zahalí svět a ty budeš světlo a vykoupení. No, len aby. Nejaký z toho, tie červené mžitky pred očami, to je úžasné. Chodím si po ulici, vrtí zamkem. To nezhasne tej kahance. To je strašná búrka. Je to nož rán. Úžasné. Rozmoknú cesty. No, vidíte. Co si dáš? Zatiaľ nič. Je, je super, že je to. Něco nového? Pochoval jsem tvého společníka. Je smutné, že skončil takhle, v takové zapadlé vesnici. Byl to slušný pohřeb, má dokonce vlastní sarkofág. No což, děkuji ti. Nezapomněl jsi na něco. A tady máš těch 200 orénů. Dobre. Kalkstín čo? Kalkstín zavazol niekde. Rosa na šani. Môžu ti nejak pomoci? Rád bych si... Hned se vrátím. Zaujímavé. Celkom. Ten antiklorista ma zaujímal. Podľa mňa len ho iba nemôžem kliknúť. Nieco nového? Somariny. Jo, co to bylo? Tento ma zaujíma. Zatraceně. Budu muset prodat zboží tady, i když to bude pod cenou.
No, toto by bolo zaujímavé. Tie rastlinky. A ešte by som mohol samozrejme pár takých nižšie rozpočtových. To by stačilo. Wow. Tak to už hej toto. Mne sa v týchto hrách páči, keď sú to také vymakané histórie. Aj keď je pravda, že nikdy som to nejak veľmi nemal čas čítať, ale je to perfektné, že... Zaujímavé. Dobre, a môžem to predať naspäť. Jednoznačne. To je ten mor. Tak toto. Tak, toto už je celkom dobrý zoznam. Vlastne aj toto. Pekné, už sa to naozaj celkom... Dobre. Nuž. Dobre, a poďme na tie úlohy. Thank you.
tým. Výborne, takže dneska večer, to je povedzme, že zaujímavé. Dobre. Mohol by som možno aj meditovať, ale mám taký feeling, že ešte by som mohol skúsiť trepiť Zoltána. Mám ťa zaspívať? Zbohal. Ani asi nebude mať nič nové. Chtěl ses mě na něco zeptat? Aha, naozaj nie. S Bohem. Ale so Zolím si môžeme popiť. Geralte! Pakuj si to preč, Geralte. Geralte! Keď tam je chlast, to znamená, že asi sa z neho dá niečo dostať. Pakuj si to preč, Geralte. Geralte! Pakuj si to preč, Geralte. Svědím nevěstí. Geralte. Zůstan, kde seš. Chlapci, toto je iná ofice. Pakuj si to preč, Geralte. Geralte! No tak toto už nechcem ani vidieť, čo toto bude za... Pakuj si to preč, Geralte! Zmalujte si to, ale tak môže. Geralte! Ouč, to je ťažká gojla. Pakuj si to preč, Geralte. Geralte! Ouč, toto nedopadne dobre. A, dopadlo. Není možná, přechrastl mě starý Geralt. Lehké to nebylo. Cholera, a to jsem na tenhle šutr kedysi přísahal, že mě žádný člověk nikdy nepřechlastce. Diamant, to nemůžu přijmout. A nejsem člověk. Perho, kurva,
To je věc cti. Wow. Tak o toto tu išlo. No dobré. Tak asi idem fakt pomeditovať. Olaf, kde si? Olafko. Tam je. A to je dosť zlé. Taká hodinová meditácia by to mala spraviť. Ty vole, tak toto je... Toto je iná brutalita. Co chceš? Máš pokoj? Pro tebe 5 orénů. Vďaka. Tak dobre, poďme na to. No. Keby sa dala mačka, určite by sme boli radi, že? No a teraz ešte prerozdeliť bodíky. No, čo sa bodíkov týka? Ja si myslím, že nejaká významná bitka, ale asi bude, dokonca myslím, že skupinová. No, takto však. Toto sa vždy hodí. Mať čo najvyššie. To dál. To neviem. To asi zatiaľ netreba. Viete, keď lepšie podľa mňa sú... Výdrž. Svodolnosti, to tiež není zlé v podstate. Znamenia ako nič proti, ale... Hej, to máme. Toto je... Pri umieraní, to není nič zaujímavé. Toto tiež není až také zaujímavé. Ako rýchly si ešte vylepšiť? Dobre, to by sa dalo. A skupinový... To je zaujímavé, ale tak ako... Vyhnime si poškodenie teda. Myslím, že toto bude celkom dostačujúce. Není divu, že jsou sličné paní, jak plaké laně. Proč jsou přece stromy vyšší, o to těší vylé. Mohol by som sa ísť pobaviť s mojimi ďalšími, nazvime to, že kontraktormi. Mám žízeň ako hrom. Môžem ísť podľa mňa rovno za tou vedmou. Čo je to? Si s ňou ujasniť, že čo vie o tej bešti. A o to sa ju bude podľa mňa dostatočný.
jsi vážně statečný. Co chceš? Odkud ta bestie přišla? A co s tím mám co dělat já? Copak se čarodějky nevyznají v magii? Jo, jenže s touhle potvorou ti nepomůžu, ale znám někoho, kdo by mohl. Koho? Alvin, ten malý kluk, je silné médium a věštec. Když mu dám určitý lektvar, poví nám všecko, co ví. Neublíží mu to. Neboj, přines mi lístky z bílé myrty, co roste za vesnicí, a dostaneš odpověď na svý otázky. A jestli o kytkách nic nevíš, můžu ti prodat tuhle knížku. Výborně. Biela mirka, to tuším ani nemám. Lebo som to doteraz nepoznal. Ale nie je problém, môžeme pozbierať cestou. Aha, tu je. Bali sa. Zaujímavé. No, v každom prípade sú to zaujímavé zeleninky. A to sa možno tiež oplatí. Môžeme ísť za čarodejnicou. Fakt vyzerá, že každý má na každého niečo a proti niekomu niečo, to je úžasné. Co chceš? Velebný pán si myslí, že si sem tu potvoru přivolala ty. A ty mu věříš? Nevím. Napřed chci slyšet tvůj názor. Já s tím nemám nic společného. Dobré. Co chceš? Nazbíral jsem ty lístky myrty. Výborně, můžu připravit lektvar. Jak se dělá? Prozradím ti recept, když mi odpřísáhneš, že ho živé duši neprozradíš. Přísahám. Smíchej 2 unce kadaverinu s lístky myrty. Dozadu vyslov své jméno, 3x se otoč doleva, plivni do ohně a znovu lektvar zamíchej. To je pěkně složit. To jsem si mohla myslet. Tak já to udělám sama. S Bohem.
No. Helio sa rozletí, super. To sú také milé detaily. Poďme sú to hovadiny, ale potešie. No teraz si to savneme, lebo už viem, prečo som nenašiel Kalkstína v krčme, lebo on je tu a má veľkú nepríjemnosť. Svou dílnu nevydám ani za všechny poklady světa. Rozmysli si to jinak. Jinak? Co? Salamandra. Zaklínač. Zapte. To není příliš pravděpodobné. Salamandra. Ouč. Dostali jsme tě, zaklínači. Měl jsi nechat salamandru na pokoji. Tenhle most se stane tvým hrobem. A taky mou laboratoř, moje křivule, kádinky, alchymistické nádobí, všechny moje poklady. Však jsme kolegové. S tím nemám problém. Vím, co způsobilo ty události, které jsem právě viděl. Salamandra potřebuje vybavení pro ta ukradená tajemství. Bez něj jsou jim zaklínačské mutageny k ničemu. Skoro ukradli Kolkstýnovi poklady. V Kaer Morhen se jim to skoro povedlo. Skoro znamená podstatný rozdíl. Kdybych se rozhodl zůstat s Vesemírem, mohlo to být všechno jinak. Nuž, mohlo, ale asi horšie, lebo však jsme tady spomohli. Tím spíš, že se tu objevili kvůli mně, tedy kvůli rozhodnutí, které jsem kdysi udělal. Kdybys znal předem výsledek, rozhodl by ses stejně? Ano. Ano, bylo to správné rozhodnutí a už jsem se vypořádal i s jeho následky. To mě nepřekvapuje. Vypadáš jako někdo, kdo se nikdy neohlíží zpět. Až budeš potřebovat přísady do nějakých lektvarů, zajdi do mého krámku ve Vizimě. Udělám ti dobrou cenu. S Bohem. Toho starucha jsme nemuseli hlídat. Už zase bude kafrat. Na co? Ten staruch mluví a mluví, až mě z toho bolí hlava. Radši ho neotravuj. Je to mocný alchymista. Kapitán řekl, že mám pustit jen toho, kdo má glejt. Já vím. Zítra se přesouvám k mlýnské bráně. Tam budu stát. Máš propustku? Tak mě hledej tam. Za tohle bych zasloužil vyšší žolt. Já ale nevím, či jsem právě tímto nezničil ten...
ten quest s alchymistom. Teraz to poďme teda objasniť tu na... Aj moment, Kalkstín je tu, tak môžem mu dať tie veci. Jak sa opovažuješ říkať nám banda uprdených detku? Jen počkej, napíšu písemné odvolání. Co tě sem přivádí? K čemu potřebuješ krev Ghoula? Máš jí? Klid. Nejdřív zaplať. Potřeboval bych jí pro své výzkumy. Za tohle bych zasloužil vyšší žolt. No. Super. Nížočka. A už to mi učítal, tak ju môžem aspoň predať. A teraz poďme za Mikulom. No. Zbavil jsem se Ghoulu v kryptě. Děkuju vám, pane, na stokráté. Tady tohle, to je můj měsíční žolt. Kamarádi budou mít radost. Chtěli z krypty poklady vykrást, lopatu vzít a skrz dí se provalit. Uvnitř jsem našel tělo mladé ženy. Její pozůstatky přilákali Ghouly. Ilsa? Ne, to není možné. Já jí miloval, hrozně miloval. Nevím, jak se jmenovala, ale zřejmě se otrávila. Ne, ne, ta odporná vědma otrávila moji Ilsu. Děvka ďábelská jí otrávila mou Ilsu. Ne. Je mi líto tvé ztráty. Ale měl jsi mi říct něco o salamandře. Mají glejty jen oni. Nech mě být. Máš zlé oko, přináší zlé zprávy, jdi pryč. Nezapomeň říct svému pánovi, že jsem se postaral o ty Ghouly s Bohem. Pekne. No a teraz by som mal ísť za tým, nazvime to, že ďalším ocasom, za Haranom. Máme asi hodinu a pol do stretnutia so slečnou. Dobre, Haren bude asi u seba, si myslím. Tak tiež není zlý. A trošku mu to tu prelezme. Toto je tá sranda, že vlastne... Oni na toto nereagujú. Není to zrovna ideálny stav. Proti neľuďom. Týpek, čo im predáva
Mateoš a zároveň na nich asi aj donáša, si myslím. No fasa. Zaklínači. Pozabíjel jsem utopence a potkal jsem přitom elfy. Elfy? Jaké elfy? Žádné elfy neznám. Čekali na tebe. Co jsou zač? To jsou Skojatel, veverky. No. Mladí nelidé bojující za svobodu. Zrazu mě mohli by mě za to pověsit. Ale jestli mě udáš, pověsí tě taky. O to se postarám. Budu mlčet. Když je to tak nebezpečné, proč s nimi obchoduješ? Musím si nějak vydělávat na živobytí. Tak či tak úkol jsem splnil. Takže je mé zboží v bezpečí? Podcenil jsem tě, zaklínači. A jen tak mimochodem, co ti elfové? Mluvili jsme spolu. Přijdou si pro zboží, s celým komandem. Celé komando tak blízko vizimy. To by mohlo být nebezpečné, kdyby to někdo prásknul. Což znamená? Na hlavy Skojatel je vypsaná vysoká odměna, zaklínači. Radši na to na všechno zapomeň. To je tvoje věc. Zaplať mi a pověz mi o salamandře. Salamandra vybírá od vesničanů poplatky. A kdo nezaplatí, propadne hrdlem, nebo ho navštíví červený kohout. A tvé peníze jsou tady. Kde je najdu? Zeptej se velebníčka. Co se mě týče, nevadilo by mi, kdyby si je vyřídil. S Bohem. Zaklínači. Neměl bys ještě nějakou práci pro zaklínače? Něco by se našlo. Potřeboval bych odvést tenhle balíček do Vizimy panu Kolemanovi do hospody u Chlupatého medvěda. Bez zbytečných otázek. Dej mi to, odnesu to. Koleman ti zaplatí. Dobré, kocečky budou. S Bohem. Zajtra. No. Perfektné, co to je jinak fakt. Já si myslím, že celkom zaujímavé bude ísť na to rande. Pomaly. Ešte máme hodinku vlastne. Ale vlastne nič iné sa už nedá ani stihnúť, len proste... Šani je pěkná žába. No to je. Kam zmizeli siroci z opuštěných domů? No, to je otázka. Kostěch je tam dost. Povedal, že tu si to asi sejmeme. F5-kou. No,
ale perfektné efekty, čo sa týka rozvidnívania, stmievania. Ono aj tie brutálne počasia sú také... ...také iné, no. To je toto. No. S Bohem. Dobre. Kocečky si ešte dáme. Ja nad tým rozmýšľam, že tie kocečky, že to pôjde mimo záznam, lebo to nie je ničím obohacujúce, by som tak povedal. Čo sa týka toho, ako tá krajinka vyzerá, to je nádhera, samozrejme. No, skúsime. Nie. Pardon. Takto. Keby bol niekde oheň, mohol skúsiť nejakú meditáciu. Lebo teraz si zameditovať by mi asi pomohlo docela, že fest. To bude onedlho zaujímavé. Aha. Konečně. Z tohohle místa mi běhá mráz po zádech. Přinesl jsi víno, jak jsem prosila? Nebojím. Tak co, ukážeš mi mlýn? Jistě, obhlédneš si vše dle libosti. Dá mi první. Ale možná bych neměla. Ještě si zašpiním novou sukni. Neboj,
Zaklínač najde řešení i na tohle. Koukej, kam lezeš, Magore. Co je? Ve starým mlýně zase straší. Oh, měli bychom najít nějakého zaklínače nebo mága, aby to prošetřil. A ty nikdy nejsou na blízku, když je potřebuješ. Uvidíš, nestvůra, co je tu dneska, tu bude i zítra. Jasný, ale proč všechny ohrožovat? Nuž, chlapci. A ďalšia. No dobre, sejvneme. Skúsim, či náhodou ten mlyn není. Ešte raz navštíviteľný. Vyzerá to, že nie. Že mohlo by sa ešte zadariť Odo. Za tohle bych zaslúžil vyšší žalob. Ale ešte predtým by som si možno trochu meditoval. Mám hlad. No tuto u toho lovca sa dá tuším zabivakovať. Kde má ten ohník tu? Jo, to boli až dva levely, tak to už je iná káva. Toto by sme mali konečne zapnúť. Už
znamenia. Určite oleveliť obe znamenia. Také blbé možnosti docela. Paralýza je fajn. Ale možno, že... To bol ten kryt, či čo to? Chvíľa tuším. Tak. No, to by stačilo, zasiel. Oj, oj. Ideme za tým modom. Aha. Ako si to predstavujeme. Asi by som sa mal vrátiť, predať aspoň tie knihy. Aha. Však vrátiť sem sa dá za 20 sekúnd. Kde je to?
Měli bychom radši dávat pozor. Odvaha došla. Máme. Co tě sem přivádí? S Bohem. To se mi sem nedá obchodovat. Odvaha došla? Ja by som to urobil proste tak. Že lepší Bargesta deponuje mu Olafa. Co? Asi všetko. Mám žízeň ako hrom. Podle toho, jak je zakrvácená a posekaná, patřila tahle zbroj bojovníkovi. Jenže tenhle tlusťoch určitě držel častěji korbel než meč. Proč lezeš ze zbraní do mýho domu? Nemám nic, co bys mi mohl ukrást. Uklidni se, neublížím ti. Chci se jen na něco zeptat. Nic nevím a s cizími se nebavím. Jsem Geralt. Teď už mě znáš. Tak se mnou napij, pane Gervante. Rozumíš? Kdo nepije, špehuje. A já špiony nerad. Napijem se. Zapomněl jsem na nejdůležitější. U velebníčka jsi byl? Samozřejmě. Bo on nám říkal, že cizí třeba ověřit. Prsten věčného ohně. To bude od velebníčka. Ty jsi voják. Ne, co je ti potom? Všiml jsem si té zbroje. Ta byla mého bráchy. Bojoval pod Brennou a v pár dalších bitvách. Nemám rád vojáky. Kromě bráchy, samo sebou. Neboj se, já nejsem voják. No mluv! Nejsou tu v okolí nějaké příšery. Občas je v noci slyšet od vesnice, jak od hrozivý, až toho mlíko kysne. Ještě něco nezvyklého? Jednou byla mlha tak hustá, že jsem zabloudil k baráku čarodějnice a viděl jsem, jaký tam do okna čučí bestie veliká jakási. Řekni mi víc. A kdo by tam zůstával, pane, co? Nejsem zaklínač. Ve strachu jsem se rychle vrátil. Málem jsem si hnáty polámal, ale bylo to velké jako kobila a dýmalo to a jiskřilo, jako by to pec byla a ne potvora.
Mnej sa. Aby to tá pec nakoniec aj nebola. Prsten věčného ohně. To bude od velebníčka. Posílá mě velebný pán. Jak můžu pomoct? Velebný pán na nás vždycky myslí. Už se ke mně doneslo, co chceš. Mám problém na zahradě. Nejsem zahradník. Nech mě domluvit, pane Gervante. Před časem mi v zahradě vyrostly takový podivný kytiska. Jsou živí. Nevšímal jsem si jich, když byli malí, bo celkem užiteční byli, mouchy a další hmyzáctvo požírali. A v čem je teda problém? Teď jsou obrovitánský. Velký jak člověk s velkýma větvema. Naštěstí jsou za dne zahrabaný pod zemí, ale i tak se bojím k ním chodit. Uvidím, co s tím půjde udělat. Za 120 orénů. Zaplatím ti 50 orénů a na to se napijeme. A ani o orén méně. Dva plevely za 70 orénů. To je i tak zlodějna. Říkám 120. Z něčeho žít musím, z něčeho pít musím. 80 a to je moje poslední slovo. Hrozné svinstvo. Dobrá, 100 orénů. Dohodnu to. Ještě do druhý nohy. No a v tomto stave sa ideme byť, hej. No, nejaký nox. Máme kamaráta, mali by sme... Tento impact, hej, je zrovna rovnaký potvor. Hej.
No a odpotácame sa Odovi oznámiť. No mluv! Jo, jo. Zabil jsem ty potvory na zahradě. Zaplať. O co ti jde, pane Gervante? Chceš svých 80 orénů? Tady, prosím. Dohodli jsme se na 100. Něco jsme vypili, ale jinak mě paměť většinou problémy nedělá. Tak teď poslouchej. Dobrá, tady jsou ty peníze, blázen. Říkal jsem ne v noci a popitý potvory ubíjet, ale ne, pan Gervant je tvrdohlavej a jde z něj strach. Lidi se nikdy nezmění. Za pár grošů pro vás krk nastavuju a ještě mě chcete okrást. Ale nic. Hlavně nezapomeň říct velebnému pánovi, že jsem ti pomohl. Tak. Na trošku mu to tu. A teraz je vlastne najväčšia chyba prehovoriť si s tým farárom. Treba pred tým, ako s ním človek prehovorí, dokončiť úplne všetky možné úlohy. Všetko, čo koho môže vôbec napadnúť. Lebo teda toto je, nazvime to, že iný level. Aj. Ja by som veľmi rád zameditoval, aby som sa zbavil tej opice. Ono totiž meditácia zbavuje toxicity a opice. To je výhoda. Muselo začať ešte aj pršať. To je jak naschval. Že iný level. Ešte jeden by tu niekde mal byť. I? Tu sú barkesti. A mi vôbec nepáči. To sa obávam, že to je zhavina. A tak
je to tak skoro za jedno. Verme to tak, že sa išiel von schladiť chalanisko. Však až toľko si nedal, aby takto. Nedával. Ja by som povedal, že kľudne do úsvitu. Tým sa zbavíme opice. Super. Ostávajú nám také veci, že mohol by som v podstate ísť hrať s tými hráčmi, čiže vlastne aj s Odom, aj s Mikulom, aj s Harenom. A to aj urobím, ale to urobím mimo záznam. S každým treba proste jednu hru vyhrať. A ešte ďalší hráč je o krčme. Samozrejme. Co chceš? Už je ten lektvar hotový. Jo, tu máš, Alvine, vypij. Tak na to som zvedavý. Je to hořký jak pes. Neodmlouvej. A teď mluv. Abigail, bojím se. Proč chtějí tomu pejskovi ublížit? I ta holčička z domku za vesnicí strašlivě křičela, jako by ani nebyla člověk. Zlobivé děti už zase týrají štěňátko, patří čarodějce. Nevinná krev. Zlé tváře zrůzněné pitím a chtíčem. Dobře jí to nandej. Dokaž jí, že jsi chlap. Zlato potřísněné krví. Zrodila se bestie. Smrt. Poslední soud. Bestie už zahynula. Nebojí se smrti. To ona sama je smrt. Jak zničíš lidskou zlobu? Mečem? Ty, který jsi zahynul a stále chodíš mezi živými? Kdo mě vyvolal? To stačí, Abigail. Při moci sedmi sfér opusť tohle tělo. Zmiz. Chce se mi spát. Ale vy neběž si lehnout. Geralte, před tebou už tu byl jiný zaklínač, Berengar. Nechal tu tyhle lejstra. Díky. S Bohem. Aha, sami to. Sami to moc ne toto. Co chceš? A mohlo by sa s ňou dať obchodovať, že? Dobre. Takže by som mohol prečítať. No dobre, myslím, že zatiaľ sme na tom celkom dobre. Ona sa modlí. Idu si hrát. Přijď zase. No nič. Aspoň dačo sme zistili. Hm.
V tomto okamihu myslím, že by som mal navštíviť antikvára a zase mu streliť všetky knihy. A keď sa zbavíme teda nadbytočného nákladu, tak samozrejme uvidíme, že čo ďalej, pretože to je to, o čo ide až v prvom rade. Mám žízeň ako hrom. Dúfam, že to už bude, antikvár. Zatraceně. Budu muset prodat zboží tady, i když to bude pod cenou. Nuž. Fajn. Ono by som niektoré z tých vecí ešte dokúpil a prečítal. Bolo to celkom zaujímavé. Candy. No, to sme asi nechceli, ale... Dobre. Ne, kostky hrát nebudu. Opravdu? Nemám ani vendru, snad někde jinde. Dobrá příležitost, kde se zahujit. Zvolím kočí vajko. Chtěl se s ní na něco se dá něco teraz? Nie? S Bohem. Dobre, takže myslím, že zase môžem uložiť kačmu a rozmyslieť si, že čo ďalej. To by, myslím, že pre tento týždeň bohato stačilo a stretneme sa niekedy na budúce. Predpokladajme, že to nebude dlho trvať. Takže zatiaľ sa majte. A ak máte nejaké otázky k hre, ktoré by ste chceli rozriešiť, tak môžete napísať podnety do správ.